večer, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás přivítala na 6. plese města Dvůr Králové nad Labem. Hankův dům hostil v pátek 16. února již 6. ročník plesu města Dvůr Králové nad Labem. K poslechu a tanci hrála po celý večer kapela Vosa Band Trutnov, která připravila taneční pořádek, a tak si na své přišli jak milovníci klasických tanců, jako je polka nebo valčík, tak příznivci latinskoamerických tanců nebo diska. Moc rád, že ples města Dvůr Králové nad Labem si i ve svém 6. ročníku udržel tu laťku, která byla nastavená velmi vysoko. 6. ročník plesu města Dvůr Králové nad Labem mě velmi potěšil, prodali jsme téměř všechny vstupenky, máme plný taneční parket, lidé se opravdu baví a věřím, že si tuto akci s námi užili. Před tančení se představil úspěšný místní twirlingový tým Twirl Stars DDM jednička Dvůr Králové nad Labem. V doprovodném programu plesu nechyběl ani tradiční fotokoutek nebo slosování vstupenek o zajímavé ceny. Příprava celé akce trvá tradičně několik měsíců, výsledek ale vždy stojí za to. Ples začínáme připravovat v podstatě po skončení toho předchozího ročníku, kdy je potřeba vyřešit organizační záležitosti, ale samotná ta příprava plesu potom zabere zhruba 2 měsíce. A samozřejmě, že poděkování za zorganizování celého plesu a tahle té nevděčné práce patří celému oddělení vztahu k veřejnosti i odboru školství, kteří opravdu odvedli skvělou práci, ostatně jako každý rok.